jsme vám chtěli ukázat dětský pokoj v Chomutovské nemocnici. Tady se pojďme následně podívat, že tady není vůbec žádný tlačítko na sestru, který by měl být vlastně v této části a je až vlastně tady na světlo. Jinak vlastně vůbec nic pro zazvonění na sestru není k dispozici. A pokud jsem se ptala, proč moje dcera, která tady ležela v 15 letech, když se jí v noci přitíží, co má dělat, tak mi sestrama bylo doporučeno pořídit si buď pískací hračku, kterou přivoláte sestru, anebo vlastní zvoneček z domova. Takže mám pro vás radu, až budete ležet někdy v nemocnici, nezapomeňte vybavit svoje dítě pískací hračkou, kdyby náhodou došlo ke komplikacím, aby si mohli zavolat na sestru. Takže zdravíme divácké zprávy a doufujeme, že se nedostanete do Chomutovské nemocnice na chirurgické oddělení. Děkujeme.